Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz. Ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A konečně je tu nový Let's Play a já jsem se strašně těšil, až budu mu zase točit. Měl jsem takový týden problém s počítačem docela, prostě ukazuje nesmysly. A dělal trošku bordel, takže já mám úplně kompletně Windows. A rovnou teda to, jak můžete vědět, tak vidět, jak dneska je Epic Weekend. Bohužel já teda houby nemám, což jakoby je mi docela líto, ale bohužel nezadařilo se prostě, no, tak, jak bych to řekl, že jo. Takže si na 14 si dáme standardní arenku a určitě si projedeme nějaký shopy, aby jsme zjistili, jestli nám něco nepadlo. Ou, Ben Utrhovec, hezky mě dává, pořád ještě. Já už jsem teda vlastně jeden let's play točil včera v pátek, ale točil jsem to přes nějaký nový software a tak nějak jakoby jsem natáčel asi tak 10 minut a potom jsem se kouknul, co mi tam vlastně se mi nahrálo a normálně jsem zjistil, že se mi nahrály pouze 2 minuty, takže jsem byl docela naštvaný, ale tak jak jste mohli vidět už v tomhle videu, myslím tuším, tak jenom intro, takže já jsem se včera vykašlal potom už na další točení let's play, protože už bych stejně neměl co točit a udělal jsem se intro, váš názor na to mi napište do komentáře, jestli ho tam chcete mít nebo nechcete, no vlastně určitě ho tam nechcete mít, protože vás to zdržel, klidně si ho přeskočte, ale mně se docela líbí na to, že jsem poprvé dělal intro, tak si myslím, že se mi docela povedlo. Já vím, žádný super grafický zázrak to není, ale postačí. Tak, tohle byla teda S15, zkusíme, neskusíme podzemko ještě. Potřeba na S17 se samozřejmě podíváme, jestli nám tady něco nepadlo, čarobchod, ou, no jistě, tady nám padnou velíky na inteligenci. Ale jak nikde jinde ne, to je opravdu zákon schválnosti, tak koupím aspoň malý naštěstí. Fajn, tak já koupím i ty na inteligenci. Tady víkem už bych tady mohl udělat 150, což by bylo fajn. Ano, tady můj fake na mě zautočil a je lepší, bohužel. Ve 141, ou. To musí být ale Kualaker. Zabiják. Tak nic, no. Bohužel se nedaří sundat zabijáka. Takže si tady dáme taky questík. A podíváme se na S11 francouzskou. Šetřím tady nějaký elíky, škoda, že mi teď nepadnul ten, takže já musím koupit aspoň na inteligenci. Pak se nám takhle výdrž, štěstí, jo, říkám to správně, habilité, jo, to potřebuju. To je obratnost, omlouvám se všem francouzštinářům, který mě teď opravují, že to říkám úplně totálně špatně. Habilité, ne, fakt nevím, jak se to vyslovuje správně. Francouzštinu fakt neumím vůbec a nebudu se ji učit, to už vím jistě. Takže zkusíme si dát tady nějakou pořádnou arenku, pojď, sundej ho, hypa. Yes, role, super, dokonce album, který moc nedělám, rank 513. No jo, no, to se časem vylepší. A já se tady vylepším malinko, nahám si takhle ještě trochu do výdrže. Tak, a zkusíme si udělat podzemko. Ale který? 9, 5, 3, 1. Zkusíme tady. To je 62, no. Staty mám lepší. Myslím si, že oboje by měl padnout bez problému. A je down a super nový epický brnko. Takže dneska to nebude úplně díl bez epiku. Koukám, že tadyhle to už mám hodně starý. To už bych měl vyměnit taky tady. Co to je? Rukavice. Vidíte, 116, jo. Tak to asi bude lepší, tam to, co jsem tekon dostal. A podíváme se teda, co tady mám v guildě, nic.
My teďko hrál zvuk a co tady mám teda za dobrý expojabilité 150, ale je tam inteligence. To je škoda, to je škoda. Mohlo tam být něco lepšího, já nám teď krátký quest. A vezmeme to rovnou na americkou devítku. Takže tady asi zatím, tady bysme každou chvíli měli splachovat, jo, zítra splachujem. Weapon shop a štěstí, epic, elík na štěstí. A takhle ještě na výdrž něco koupíme. Mailů nic nemáme a máme tady něco na intelligence. Nemáme, intelligence 307, very nice. Pěkný item. Constitution, taky nic, intelligence, bohužel, to bude asi všechno. Zkouknu teda tady, taky nic není už. Tak, luck, intelligence, to můžeme prodat klidně. A můžeme jít do podzemí, pojď, ne, nejdřív se ještě vylepšíme. Pojď aspoň trošičku. Malinko. To na pár kliknutí bude. Jo, jasný, zase jsem si zapomněl nastavit webku, ale tak teď už to asi řešit nebudu. Pojď kritika mu dej. Jejda. Tak zkusíme Renku. Renji Kenzi Rigole. Oh, to bude nějaký frér totální. Sakra, on mi dal kritika, what the fuck. Pojď, dej mu taky kritika. A teď malou. Ne. To byla docela smůla. Dáme si hospodku tady nějakou. 126. No, tady to bude lepší asi. Ok, dáme tohleto. A podíváme se na S23 německou. Ježíš, pardon, pardon, pardon. Sorry, já se omlouvám. Koukneme se do čaráku. Oh, super. Krásnej lektvar Starky. 8, no, to je velmi hezký prstínek. Máme tady ještě něco. Ausdauer, Gluck. Už asi nic, a co tady? Glak, gluk, vůbec nevím, jak se to taky vyslovuje ani píše. Teda, vím, jak se to píše, nevím, jak se to vyslovuje. Co tady má obratnost, síla, to taky nechcem. A můžeme použít tady ty dva lektvary a můžeme se vylepšit určitě. Taky na pár kliknutí bude. Ale chtěl by to asi trošku lepší zbraň, no, si myslím. To by určitě chtělo. Musíme se nějak pořídit, ale taky už by to tady chtělo album. Který teda pořád nemám a nemůže mi padnout v čaro obchodu. Což mi docela mrzí. Bohužel tam není ani dneska. Tak, na jaký půjdem podzemko? Ukaž, já se podívám ještě na... No, nepodívám se na tu, jako mám zbraň. Zkusíme teda tady... Nach... Gno... Goul... Gnom je to? Nebo vodní glomf? Zkusíme... Gnolfa. Ukaž. Ou, on je to obratnost nějak. Pojď. A je dole! Výborně. Síla intelligence. A já si myslím, že je to dokonce i lepší. Ta přebavo jednu z vody, jeden bod na sílu. Zkusíme si teda arenku ještě rád. A super, je dole. A teď tady máme teda hospůdku nějakou. Tak, to máme tady. A podíváme se teda na S20. Vyzvedeme si quest a zajdeme rovnou do zbrojky, taky nám tady nepadnul žádný epik. Bohužel. Obratnost, ale zase opět k ničemu zbraně, jak tak koukám. A vlastně všechny věci, někde bojuju. Někde bojuju. Tady jsem dobojoval. Takže teď si dáme rovnou novej questík. A ještě někde jsem bojoval. Asi tady ještě. Tady jsem ještě bojoval. Super a nový level, myslím. Nebo už byl nový level. No to je jedno. A kde jsme to skončili? Na TS20, jasně. Tak, ještě se podíváme teda do čero obchodu, jestli nám něco nepadlo. Nepadlo, samý věci na obratnost. 317. Jo, ale jasně, pro průzkumníka. OK. Takže, hodíme něco do vecka. Třeba toto. Tak je to tam. Síla obratnost. Můžeme to hodit nějakému z mým pomocníkovi. Třeba tady Varovi to hodíme. A tady teda můžeme prodat rukavičky, ty byly k ničemu. Výdrž inteligence.
180-154, to je lepší dokonce ten prstýnek. Teda náplast, co to zase melu. OK, podíváme se do pošty, jestli mi něco píšete někdo. Co to je? Cech, taky podzemko, ale podíváme se nejdřív do arenky na Eragona. Pěkný kritik jsem dal, tak já, taky jsem ji dostal. A já jsem dostal dokonce i druhej. Dobře, já jsem 35. To je hodně škola pozice, musím si nějak zlepšit zase už pomalu. Takže si vylepšíme nějaký staty. Spíš inteligenci si vylepšíme. Tak, pojď. Ještě kousek. Tak, cech. Dáme si hospudku, teda nejdřív si dáme quest, vypijeme tady ještě dalších 5 piv. Tak. To je ten quest nejlepší. A podíváme se do podzemka, Lidožrout. Tak se ukaž. No, kritika, jo, pěkně. Pojď ještě jedno. Jo. Ne, pojď kritik. Pojď. Vydrž, kritik. Yes. Je tam. Oh, dobře já, Lidožrout je down. Ale škoda, že nepadnul lepik, ale nevadí. Jo, takhle nám to stačí. Jo, myslím, že jsme dali level. Kotej máme dál bažnýho draka. Tak já si teda ještě vylepším. Něco. Něco málo a zkusíme baženýho draka ještě. Ukaž se. Oh, kritik jsem dostal. Zase. Na toho asi nemám, můžu takhle prokliknout, jestli mi nepadne nějaká zbraň na inteligenci, nebo něco na inteligenci. Ale asi ne. Co když mám těch hub málo? Inteligence 670 a 788. Já vlastně nemám gold, jasný. Tak to jsem zase úplně sfail trochu. A podíváme se na tu S18 ještě. Tak, arenka, Brigoš. Tak, super, dneska, teď o víkendu už bych tady mohl udělat dokonce 220, což by bylo úplně super. Síla 443 je určitě lepší než výdrž. A super, elitná sílu. Jasný. Tak pojď zbrojírna. 448 mám. Mám docela dobrou zbraň, ale 458. 456. Krásná zbraň. Oh, epic! Super. Ach jo. Škoda, že tady nemám houby, no. Docela by se hodil. Kdybyste mi mohli někdo z vás třeba obětovat nějakou SMSku. Třeba malou. Kdybyste mi teď pomohli získat tady ten epic, bych vám strašně vděčný. Já bohužel teda, já mám SMSky zablokovaný, takže já si poslat sám nemůžu. Takže šprýmař Bronko. Že kdyby mi to někdo poslal, tak bych určitě ho třeba zveřejnil nebo tak, jo. Bych byl hodnej kruby. Takže to nám tady běží, tyjo, ale já chci ty bodky, prosím. Kupte mi je někdo. Tak, zkusíme si ještě na sedmice, na sedmnáctce arenku. Ale to asi nedopadne dobře. Kritik, jo! Docela lak. Tak, a na S15 si taky můžeme dát arenku ještě. Tak na někoho dobrýho, třeba levičák. Máš kolačinu? Zkusím. O, to by mělo padnout. Yes, krásně 200 vyhlasů. V podzemku už jsme byli a podíváme se na svět 14. Jo, tak, tady bychom mohli zkusit třeba věž, nebo ještě předtím si zautočíme. Sakra, já si vždycky dám nějaký špatný útek bez vyhlasů a já se do té topky snad nevrátím prostě. Samozřejmě gratuluju Flukemu k levelu 300. Jakoby taky bych chtěl, že už. Co ty nám tady děláš? Ty se tady, jo jasný, já nemůžu určitě sundat věž, když jsem, když nemám vůbec vytuněný pomocníky. Výdrž 603, tak, takhle.
Tady si můžeme jenom hodit vlastní goldy do statu ještě. Tak to bude rychlý. Už to mám docela hodně drahý. Ještě naštěstí teda něco málo. Tak. A teda ještě se můžeme podívat na S9 americkou. A teď máme něco na sílu, to můžeme rovnou prodat. A koupit teda aspoň naštěstí. Nemůžeme koupit naštěstí? Jo, já nemám, to je jasný. Tak si dáme ještě teda hospůdku. Takhle. No a teda ještě se podíváme na S23 německou, samozřejmě. Tady ten účet hraju týden, to teďkom bude, myslím. Můžu se vlastně podívat do pošty, kde mi přišla pozvánka do cechu. 30.10. no, tak to bude dneska asi 14 dní, co celá 10 dní. A dá si tady můžu dát ještě questík nějaký. 4403 a po tisíce. Ježišmarja, to je hodně složitá matika. Jo, tady ten je nejlepší. Jo, je. Jo, samozřejmě jedu na XP, jak můžete všichni vidět už. Jo, pán zbytečnost je jet na goldy, podle mě. Tak, ale tady na S20 teda můžeme ještě... Kolik nemám? Kolik mi chybí? 189 tisíce, OK. Jdeme hazardovat, ale to určitě nevyhazarduju. Lomeno... Jak to je? Takhle? Jestli se nepletu. Tak, jdeme do něj. Do fréra. Pať. Jak to, že to tady není? Tak pojď, zkusíme to aspoň jednou. Jednou to zkusíme a prohráme všechny peníze a pak už to bude OK všechno. Tak pojď. Už to bude. Tak 10 tisíc hrajem. Pojď. Jo, hoho. Tak jsem trošku blíž ke zbrani. Tak, dáme si teda questík a bych ty peníze zase všechny prohrál. Sice jsou to jenom goldy, ale tak pořád lepší než lopatou zeď. Tak, na 17 si teda dojedeme taky questík. Nějaký se ještě zadáme pěkně. Tak, tady ten vypadá dobře, docela eštránská. Na mě co běží na S15 si taky rovnou můžeme přendat quest. Sbírka, takhle třeba. A jo, takže ještě na francouzském jsme stihli quest a dáme si teda ještě jednu arenku. Co se teda zkusím dát takhle, až běž trochu a prohrám samozřejmě. Což je škoda, ale nevadí. 2041, tak tady ten lepší quest. Aha, ještě na 18. No, já myslím, že pro dnešek už to bude všechno. Máme natočeno 17,5 minuty, což je fajn, takže já se s váma pro dnešek loučím a těším se u dalšího videa, takže mějte se a čus!